Zdravím! Dneska je tu speciální video, a to proč? Protože má Anduka narozeniny! Ano, to je skoro tak důležité, jako když mám narozeniny já, že ano? Jo, ale u mě to je důležitější. Pro tebe je to důležitější? Takže asi nechceš žádný dárek k narozeninám. Ani... Nemůžeš prozrazovat, co dostane k narozeninám, to jsou dneska děti. Ty dostaneš telefon? No. Ty jsi chtěla telefon v tomhle věku, jo? No. Co s ním ty budeš dělat? Kromě toho, jestli budeš dívat na videa svého milovaného strýce. Řekni, na co tak malá dívka potřebuje telefon, povídej. No, protože já jsem závisláčka. Tak to je dobře, že to všichni víme. Adelko, myslíš si, že se zaslouží telefon tvoje sestra? Ne. Já si taky myslím, že ne. Že ty chceš telefon, aby si psala svému klukovi. Ty máš kluka? Spadla čepička, tak smu, spadla. To jsou nebehla. Pojď sem, pojď, dáme čepičku, pojď. Všechno je v pořádku. Aničko, prozraď nám, kolik ti bude? 8! No to už je docela stará. To žena... Tobě za chvíli 40. 38 mi bude. A muži nestárnou, jenom ženy stárnou. Muži zrají, že ano, Adelko? Jo. Já si taky myslím. Aničko, řekni, co jsi dalšího přála k narozeninám? Samozřejmě pečpáky a Lego a slizy. Jaký? Slizy. Slizy. To je takové něco, když se lípeš v nose. Má hodně slizů. Má, má. Já mám dva. Telefon a sliz a Little Pet Shop, nebo jak se to jmenuje. A že? Jste pečpáky a Lego. To už jsme říkali. Ha, vůbec nejsi připravená. Ha. Aničko, řekni mi. Co tě všechno tento rok čeká, když bych mít teda narozeniny? Co máš v plánu? No, mám v plánu, za prvé. Mít krásné oblečení, být módní. Ano, jistě, v 8 letech je samozřejmě, že budeš módní. Mít pokoj je tak, jak má být. Toto, co to znamená, jako uklízený? A 26. Prskáš. A 26. mám připravenou oslavu. A co na té oslavě budete dělat? Řádit. Jo, tam bude tvůj kluk, jo. A co tam říká Anzu, jestli si něm taky můžu bávat. No to si sestry nedělá. A jak se jmenuje tvůj kluk? A mám taky na Míra. Jestli mám nějakou holku? Ne, já budu ale líbal se. Já... Ale on má jablíčka. Ale už se líbal. Co to je? Ještě jednou? Ale už se líbal. Já jsem se v žádném případě nelíbal, to je pomluva. Já se budu líbat až po svatbě. Před svatbou se líbat nesmíte. Já budu... Ale i ty jsi mi to jenom říkal, že se líbal. Já jsem myslel sám se sebou v zrcadle. Ale už se holky líbaly se svým klukem, jo? Jo, ale já jsem si dala jenom ve školce pusu. Tak mu dávám pušuny, ale on má ještě jednu holku. Jo, takže, no to je nová doba, no. Takže ty máš kluka, co má ještě jinou holku, jo? Jo. No, a tobě to nevadí? Taky. Jo, tak. Vadí. Ale mě záleží, jakou si vemu, buď Emu nebo mě. Za mých mladých let byl jeden kluk, jedna holka, dneska je to asi jinak, že? A vám to holky nevadí, jo, že má dvě holky mě to vadí, já jsem naštvaná. Mě to taky vadí. A co s tím budete dělat? No tak když jsme Emu, tak si nevím. Co s tím ty budeš dělat, Adelko? Nevím. Nechceš si najít jinýho kluka, když ten tvůj už má nějakou jinou holku? Já ne. Můj kluk se jmenuje Stevie. A můj Míra, Monhard. A jak se jmenuje? A jak se jmenuje jeho druhá holka? Anička. Anička? Není to tvoje sestra, že ne? Ne. To by byla to by byla hezká pelenu. A má chlupy. Já? Možná proto má Míra, dvě holky. No, máte hezké, no. Já třeba chlupy nemám, holky. Koukej. Co to je? To je? My jsme se do sebe zamilovali, když jsme hráli Pexeso. to je hezké, že? Když se hraje Pexeso, to je hodně intimní chvilka, že? Já po takový napůl hrám, že ne? Pojedeme dál? No, to jasně, pojedeme dál. Už mě vaše vztahy úplně nezajímají, protože jako váš strýc si nemyslím, že byste měli nikdy chodit s někým a měli byste být do smrti sami. Protože pro vás nikdo není dost dobrý, že? Je to tak? Já. No speciálně ne kluk, který má dvě holky, že? Teď zapískáme na tvé narozeniny, holky. 3, 2, 1. Všechno nejlepší, Aničko. Děkujeme. Hodně štěstí a zdraví. Dále ti přeji kluka, který bude mít jenom tebe a ne dvě holky.
Nešlo to slyšet? Tak písně ještě jednou, ať máš radost. Aničko, Aničko, mám důležitou otázku. Bude na tvé oslavě hodně alkoholu? Já nejsem alkoholička, ani drogička. Ani drogička není? Teď mluvím, ano. Všichni... Přesně čekali, to byl chytrý nápad, a jdím do rukou. Jo, je to dobrý. Teď bych chtěl, počkejte, já chtěl to... O něco chci požádat, počkej, Adelku, stačí? O něco chci požádat mých pět diváků. Chtěl bych vám... Chtěl bych vás požádat, jestli ani se napíšete do komentářů nějaké pěkné narozeninové přání, že? Ano. Dílejte, odebírejte a pište nám do komentářů.